Nazdar Honziku, hrál jsi mistrovství České republiky, jak se ti dneska hrálo? Dneska se mi hrálo docela dobře, ale měl jsem pár jamek, kde mi to tolik nešlo. A jaký to byly třeba? Byla to jamka číslo 12, kde jsem dal out, a také jamka 17, tam jsem dal double. No a jaké hole ti dneska šly nejvíc? Podle mě dneska mi šlo nejvíc 7 železo a 3 dřevo. Nejtěžší pro mě byla asi jamka 16, nešly mě tam paty a eska. A hrála jsi nějaký bunker shot, měla jsi nějaký těžký úder? Na 14 u greenu. Tak jak ten titul oslavíš? Asi si domů koupíme dětský šampáňo, s bráchou a s mámou to oslavíme, vystavím si doma pohár. Matěj, stal jsi se mistrem České republiky mladších žáků. Jak si ten titul užíváš? Je to dobrý pocit, takže dobře. Co se ti dneska ve hře dařilo a co se ti nedařilo? Dařilo se mi docela krátká hra, ale paty nešly tak dobře, jak jsem chtěl. Jaká ti šla nejlíp hůl dneska? 5 železo. Jak oslavíš tvůj titul? Nějak. Lukáši, stal jste se mistrem České republiky starších žáků. Jak vám k tomuto titulu napomohlo třeba domácí prostředí vašeho hřiště? Já si myslím, že hodně, protože jsem to tady znal a ty greeny jsem měl docela ve boku, takže určitě mi to pomohlo. Jaká byla vaše největší zbraň v tomhletom turnaji, herně, hole, taktika? Určitě znalost a hlavně ta přesnost těch ran, protože jsem věděl, kam to mám hrát a věděl jsem, jak to zahrát. Která jamka je pro vás nejtěžší? Určitě 8. jamka. A jak jste ji dneska hrál? Dneska jsem na ní dal svoje jediné bogey. Minulý rok jsem hrál na Zbraslavi a byla jsem taky první, ale je to strašná podsta pro mě, je to úžasný, hodně šťastná. A jak bylo těžké tento titul obhájit? Tak já si myslím, že konkurence tady byla hodně velká. Holky hrály první den úplně suprově, druhý den taky. A dneska teda ještě líp, možná některý nevím, ale každopádně to lehký určitě nebylo. Co bylo vaší nejsilnější zbraní dneska? Dneska asi drivey a rány do greenu, možná z takových 150 metrů, ale problém byl, že na poslední jamce jsem ty drivey, co mi šly, jsem ho vypušovala a zahrala jsem ho hned do vody, takže... Sáro, jak tento titul oslavíte? Asi jenom s taťkou, nějakýma kamarádama, uvidím. Určitě to nebude žádná velká party, ale tak čest je to velká. Petře, stal jste se mistrem České republiky v kategorii kadetů. Jak vám pomohla znalost domácích hřiště? No tak rozhodně hodně cvičných rund. Už od začátku, co tady vlastně hrajeme s klukama, tak to máme prostě nachozený, no. Jaký byly vaše nejlepší zbraně dneska? Tak dneska mi tam paty úplně nepadaly, ale musím říct, že jsem poměrně dobře hrál do greenu v tří hry. A i ty čipy nebyly zase tak marný. No, tak já jsem si vlastně po tom mým úplně jako dobrým prvním kole jsem si dokázala jakoby se srovnat. A už jsem jako, jak jsme tady měli ten kemp třeba, tak už jsem to hřiště poznala a už jsem se jako dokázala zlepšovat na určitých místech, které třeba ty kola předtím nebyly tak dobrý jako ty následující kola. Jaký byly vaše dnešní nejsilnější zbraně? No, to nevím. Já jsem jakoby teď měla dost problém s potováním, ale to už teď jakoby to poslední kolo, to už bylo dobrý, že už třeba jsem vlastně vyhrála jako tím patem posledním, takže asi patování. Kdo byl vaším největším soupeřem? Určitě Gabina Vokalová.